předsedou Českého klubu skeptiků Sisyfos, pana doktora Jaromíra Šrámka, který je tady mezi námi už po několikáté a dneska se uvolil povědět něco o matematických modelech infekcí. Takže děkuji, že přišel a předám slovo. Já děkuji. Dámy a pánové, skoro bych chtěl říct, nejásejte předčasně. Pokud zde někdo přišel s větším matematickým backgroundem, tak bude určitě zklamán, protože to, co jsem si vybíral, jsou základní pojmy, jakési pochopení, jak se to dělá. A na začátku si dovolím spoiler. Na konci ukážu, kde se vzalo to, že na spalničky je třeba 95% proočkovanost. Na začátku bych se zeptal na jednu věc, protože bohužel se tady té matematice nevyhnu, je to i v tom názvu. Takže je tu náhodou někdo, kdo neví, co je to derivace? Musel jsem se zeptat. Protože může se stát cokoliv. Takže výborně, tím pádem spoustu jednoduchých, hezkých myšlenek přeskočím, protože je znáte, myslím, že mnozí z vás lépe než já. Nejprve obecně, proč vůbec něco chceme modelovat? Proč něco chceme modelovat matematicky? No, důvodů je celá řada. Některé jevy tak pochopíme jedině, když máme nějaký jejich formalizovaný zápis. Ta matematika je takový velice šikovný formalizovaný zápis, fyzici ho vyloženě preferují, biologové by rádi také, někdy se opičíme dobře, někdy se opičíme nevěcně, ale používá se to. Další věc, když máme k dispozici formalizovaný zápis, my můžeme hledat některé vlastnosti, které nejsou úplně očividné. My můžeme hledat některé společné rysy nebo jevů nebo podobných jevů, které z pouhého pozorování nemusí být úplně zřejmé. Z analýzy modelů můžeme učinit nějaké předpoklady o dalších jevech, které jsme ještě nepozorovali. A další věc, když už máme formalizovaný model, a tím se vlastně dostávám k tomu, proč modelovat epidemie, tak my můžeme dělat experimenty, my můžeme dělat numerické experimenty. Je spousta procesů, které nemůžeme studovat v laboratorních podmínkách. Učebnicový příklad z řady učebnic modelování je srážka galaxií. I kdybychom měli dostatečně jaksi odhodlaného a granty zásobeného fyzika, který by chtěl sledovat srážku galaxií, tak ten proces probíhá příliš pomalu na to, aby mu tak dlouho vydržela grantová opora, o životnosti příslušného fyzika nemluvě. Takže tady si může in silico ten proces zrychlit. V medicíně máme další velký, nechci říct problém, spíš komplikaci. Řadu věcí nemůžeme dělat experimentálně. Nás by třeba strašně zajímalo, jak by probíhala taková neléčená třeba syfilis po Praze. To je takový hezký experiment. Tento experiment proběhl v minulém století ve Spojených státech trošičku z diletantství, trošičku z toho, že nikdo neměl odvahu to zarazit, ale proběhl v nechvalně proslulý Tuskegee experiment se syfilis, kde se v černošské komunitě sledovalo, jak bude probíhat neléčená syfilis. Tohleto se chápe jako jeden z největších malérů lékařské etiky v zemí, dejme tomu, západního světa, s výjimkou toho, co se dělo v nacistickém Německu a, dejme tomu, v bývalém Sovětském svazu a v Japonsku, tedy z období druhé světové války. Takže takovéhle experimenty dělat nemůžeme, ale stejně by nás to zajímalo. Má cenu třeba řešit nějaká opatření? Protože to je přesně to, o co jde. Když my chceme udělat nějaké opatření proti šíření třeba z nějaké infekce, nás zajímá, jak asi bude efektivní. Má to vůbec cenu dělat? Například pokud chceme očkováním zabránit propuknutí nějaké epidemie, tak my bychom chtěli vědět, jak moc velká má být proočkovanost populace. U některých infekcí plošné očkování nemá smysl, protože ta pravděpodobnost nákazy a šíření nákazy populací je tak velká, že plošné očkování chrání jednotlivé lidi, ale stejně i v proočkované populaci nám ta infekce propukne. Takže tenhle argument není úplně v pořádku, že zabráníme vzniku epidemie. Ne, možná zachráníme životy, ale zase, kolik? To je taky otázka.
V okamžiku, kdy se rozhoduje o poměrně velkých penězích, tak otázka účelného vynaložení nákladů není podružná. V tomu všemu pomáhá právě modelování epidemií. No, a když postoupím k tomu, jak modelovat epidemie, pořád ještě na té povídací úrovni, my můžeme zvolit dva extrémy. Buď použijeme nějaký model, který je jednoduchý, jednoduchoučký, za chvíli vám takové ukážu, dejme tomu pár bedínek, vede to na pár rovnic, dá se s tím nějak rozumně pracovat, ale tohleto se nebude líbit biologům a už vůbec se to nebude líbit lékařům. Zásadní problém jednoduchých modelů je, že podchycují jenom některé faktory, o kterých si myslíme, že jsou základní, že jsou ty podstatné. Takový jednoduchý model může být užitečný v nějaké globální nebo s troškou básnické licence průměrné analýze, průměrném vývoji. Ale pokud budeme řešit nějakou konkrétní situaci a bude tam spousta dalších faktorů, které bychom rádi vzali v potaz, takový jednoduchý model nám nemusí úplně dobře chodit. Nebo nemusí dávat úplně dobré výsledky v tom krátkém horizontu, když to řeknu blbě. Ten jednoduchý model nám může říct, jak se epidemie pravděpodobně bude vyvíjet, ale bude slabší v tom, aby nám řekl, co se stane zítra. Naopak velkou výhodou jednoduchých modelů je to, že mají málo parametrů. K tomu se dostanu za chvilinku, protože opačným extrémem jsou modely složité. Modely, kde s nějakým způsobem zahrneme a kvantifikujeme všechno. Takový model bude uvádět biologa v nadšení, protože tam budou všechny faktory, které má rád, všechny faktory, které ho zajímají, všechny faktory, o kterých si myslí, že jsou důležité, možná jsou. Ale takový model má celou řadu nevýhod. Především takový model v sobě obsahuje spoustu parametrů. A některé z nich můžou být identifikovatelné jediným způsobem, tedy určena její hodnota. Analýzou průběhu nějaké infekce. No a to se dostáváme do problému. Protože když máme hodně složitý model se spoustou parametrů, tak je poměrně široká třída různých dat, na které ten model tak nějak napálíme a on dá nějaké výsledky a bude to vypadat dobře. A přitom to bude naprosto špatně. A ten model nám sice hezky vyfituje data, ale jakmile ho použijeme k nějaké předpovědi, tak ta předpověď může být naprosto scestná. Takže tady je třeba hledat nějakou rovnováhu. Postupy k tomu jsou trošičku nad rámec toho, o čem chci mluvit, jenom chci upozornit, že já budu mluvit o těch jednoduchých modelech. Čili pokud někdo čekal takové ty filmové modely, to je strašně atraktivní, že se někde objeví mapa Spojených států amerických a teď se tam šíří červená skvrna, jak třeba Spojené státy okupují zombie. Nebo v jednom mém oblíbeném dílu Simpsonových takto Spojené státy okupují klony Homera Simpsona. Takovéto modely se taky dají dělat. Obvykle jsou založené buď na teorii sítí, náhodných sítí, nebo na reakční difuzních rovnicích, což je něco, co je hodně nad rámec toho, o čem bych chtěl mluvit. Navíc ono to není ani tak moc užitečné z toho hlediska, když mě zajímá, kolik lidí onemocní, jaké budou náklady, jak to zasáhne do hospodaření. Tady to je dobré, když mě zajímá, jak postupovat geograficky, jak velký areál ohraničit a má vůbec cenu dělat někde nějaké hranice a nepouštět nemocné, když ta nemoc stejně předeběhne zátarasy. Takže má to své opodstatnění, ale tohle modelování je už podstatně složitější. Já jsem to tu trošičku nakousl. K modelování se dají používat různé nástroje. To, co mně se líbí nejvíc a co je hezky názorné, a pomáhá to i tomu public health, u nás se tomu tradičně říká hygiena, tak to jsou modely kompartmentové, modely, které vedou k soustavě obyčejných diferenciálních rovnic a kde sice nemůžu predikovat, jak se bude infekce šířit, i když dají se tak do určité míry modifikovat, kudy se bude šířit, ale dá se na základě těchto modelů odhadovat, kolik nemocných bude v oblasti zájmu. A tím jsou velice užitečné pro nějakou analýzu nákladů. Analýzu toho, kolik by mě stálo opatření, kolik by mě stálo, když žádné opatření neudělám, a samozřejmě hledání nebo testování toho, jestli nějaké předpokládané opatření bude efektivní. Tak,
Jak se vlastně dostat k tomu kompartmentovému modelu? Jde to různým způsobem, různě formálně. Mně se líbí didakticky moc hezká cesta, která není úplně matematicky korektní a je založena na náhledu na to, jak fungují agentové modely. Chci se zeptat, ví tu všichni, co jsou to agentové modely? Aha. To mají rádi počítačáři, protože to vede na takové hezké vizualizace, ale samozřejmě, když si to dělá seriózně, je to mnohem složitější. Představte si, že budu mít nějakou populaci nějakých jednotlivců a těm jednotlivcům řeknu agenti. Budou to nějaká kolečka někde v nějakém prostoru. Budou se moc definovaným způsobem pohybovat a každý z těch agentů bude mít nějaký svůj vnitřní stav. Složitější modely můžou být podstatně důmyslnější, ale tady stačí tenhle jednoduchý. V případě epidemií můžu mít třeba stavy susceptibilní. Člověk, agent, který může dostat infekci. Stav infekční, ten, který je nemocný a současně může nakazit. No a nakonec stav, který se označuje recovery, to zotavení je tady takové eufemistické. Tomu modelu je jedno, jestli v té skupině těch, kteří už nějakým způsobem nejsou infekční, jestli k tomu došlo, že se ten člověk uzdravil, nebo zemřel a je pohřben, nebo byl lapen a je uzavřen v karanténě. Prostě to je skupina agentů, kteří nemůžou nikoho nakazit. A teď se vrátím k těm agentům. Oni se tak volně potulují po nějakém svém stavovém prostoru a pokud se dostanou k sobě, tak proběhne interakce. A ta interakce závisí na jejich stavech. Ten nejjednodušší model mi řekne, fajn, když se mi srazí dva agenti, jeden bude susceptibilní a druhý bude infekční, tak se mi stanou oba infekčními, oba se nakazí. Je to zjednodušení, ale celkem takové přímočaré je jasné proč. Dá se to i vylepšit, že tady bude jenom nějaká pravděpodobnost, že dojde k nákaze. To ten model příliš nekomplikuje, takže není to třeba nějakým způsobem přehánět, že tam nemusí dojít vždycky k přenosu nákazy. Další věc, pokud budu mít infekčního agenta, tak on bude s nějakou pravděpodobností postupně během času přicházet do té skupiny zotavených nebo neinfekčních. A to je jednoduché. Na to jsou i volně dostupné nástroje, některé z nich snad i mají online rozhraní. Můžete si tam nastavit nějaké podmínky, pustit simulaci a vám budou ti agenti s nějakými výchozími stavy běhat v tom prostoru, interagovat navzájem a objeví se jim tam nějaký infekční. Pokud dojde ke kontaktu infekčního agenta se susceptibilním agentem, najednou máte dva infekční agenty. Ti infekční budou časem vypadávat a hezky vám to namodeluje průběh epidemie. Vizualizace nebo animace takovýchto procesů kolují po internetu poměrně často jako vysvětlení skupinové imunity, kde je to doplněné o to, že spousta agentů tady je odolných proti infekci, takže, abych tak řekl, svými těly zabrání tomu, aby infekční agent doputoval k vnímavému. Tak, když mi tady vzniknou tady ještě nějací infekční agenti, a časem se nějací uzdraví, nebo přestanou být infekční, tak bych si s tím mohl nějak zajímavě hrát. Jenže pustím simulaci, proběhne mi jeden běh, to je zábavné, vyjedou mi nějaké grafy, pustím simulaci po druhé. Ono to dopadne jinak, po třetí může to dopadnout zase jinak. Můžu si udělat spoustu běhů simulace, udělat nějaké průměrné výsledky a dělá se to takhle, ale je to takové neuspokojivé z hlediska toho, jaké máme k dispozici nástroje. A tady z toho jde odvodit právě ten kompartmentový model.
Co když bych řekl, že jsou ti agenti uspořádáni tak, že jakýkoliv agent má stejnou šanci, že se srazí s jakýmkoliv jiným agentem? Čili když už mám tu moc nad těmi křemíkovými postavičkami nebo nad těmi chimérami v křemíku vládnout, tak jim tam můžu dát nějakou velkou vrtuli, která je bude dokonale promíchávat. A tím pádem budou mít všichni stejnou šanci, že se setkají s kýmkoliv jiným. Prostě ten prostor dokonale promíchám. A teď si ho pomyslně rozdělím na tři skupinky. Všichni infekční budou ve skupině, kterou si pojmenuji I. Všichni zotavení ve skupině R. A to jsem si nakreslil blbě. Všichni susceptibilní budou ve skupině S. Tohle vypadá zatím jako jenom taková srandička. Jenže já můžu udělat postup, který s úspěchem používají fyzici v základních kurzech termodynamiky, a budu se tvářit, že těch agentů je tam strašně hodně. Teď prosím vás, zapomeňte na to, že pro normálního fyzika není Avogadrova konstanta žádná míra. Pro nás je to nedosažitelné číslo, ale budeme se tvářit, že těch agentů je tam natolik, že si můžu říct dobře. A co, když bych ten počet černých vzal jako spojitou veličinu? Že jich je prostě tolik, že ta spojitost nevadí, že tam nemůžu mít půl agenta. A vytvořím si vlastně jenom skupinky, skupinku susceptibilních, která bude reprezentovaná nějakou reálnou funkcí závislou na čase, skupinku infekčních, která bude reprezentovaná nějakou jinou funkcí závislou na čase, a nakonec skupinkou zotavených, která bude reprezentovaná také nějakou funkcí závislou na čase. A můžu se už ptát, jakým způsobem tady budou ti agenti přecházet mezi jednotlivými skupinami a jestli to nejde nějak hezky popsat. Hezky znamená soustavou lineárních diferenciálních rovnic, nebo alespoň obyčejných diferenciálních rovnic. Linearita tady v tom někdy. Tak dobře, nikomu se to nezdá hezké, ale je to takové biologicky snesitelné. Tímhle přístupem můžu konstruovat různé modely, můžu si vymýšlet různé další bedínky, můžu si dát třeba bedínku těch, kteří jsou v inkubační době, takže už jsou nakažení, můžou být nakažliví, ještě nejsou nemocní, můžou být nakažliví méně nebo více než ty infekční, můžu si dát bedínku vakcinovaných, hledat mezi tím různé přestupy. Tito třeba můžou být rekonvalescenti, ale časem se mi vrátí do těch susceptibilních. Tím dostanu různé modely. Ty modely mají své vtipné názvy sestavené z obvyklých jmen těch bedínek. Takže já bych předvedl ten nejjednodušší možný model. Ten model se jmenuje SI bez vitální dynamiky. To SI znamená, mám pouze dvě bedínky. Bedínku S a bedínku I. A jediné, co se mi tu může stát, je, že susceptibilní se stane infekčním. Tak. Bez vitální dynamiky znamená, že ta záležitost bude probíhat v čase, který je takový, že můžu zanedbat nějakou mortalitu a nějakou natalitu a migraci, že mi tam nebudou žádní lidé přibývat, žádní lidé odcházet, jinak než v souvislosti s tím modelem. To může být například, když je situace velice krátká. Například pokud bych modeloval chřipku, šíření chřipky během jednoho týdne. Za ten týden mi na chřipku moc lidí neumře,
Za ten týden se moc lidí v populaci, která je zajímavá, nenarodí. Můžu použít tenhle model. Nebo pokud bych chtěl použít nějaký model méně realistický, můžu si vzít Tolkienovské elfy. Ti jsou dlouhověcí, prakticky neumírají, taky se moc nemnoží, nějak moc se jim do toho nechce. A představte si, že bychom je nakazili nějakou infekcí, která by je nehubila. Tak by se mezi nimi mohla šířit tímhle modelem. No, a jak ten model popsat? Protože nakreslit bedínku je hezké, když to někdo umí. Ale jak to spočítat? Ono je to vlastně jednoduché. Já si můžu popsat změnu. Tady ten tok, tahle šipečka mi bude reprezentovat vlastně nějaký tok, nějaký přesun těch susceptibilních do infekčních. Takže si můžu ptát, jaká asi bude časová derivace té funkce S. No, začnu trošičku vágněji a až zpětně trošku vysvětlím význam. Určitě, čím víc bude susceptibilních, tím rychleji to pofrčí do infekční, tím víc lidí bude k nákaze, tak to bude záviset na S. Čím víc bude infekčních, tím víc lidí dokáží nakazit, takže to bude záviset na I. No, protože to S bude ubývat, tak tohleto, ta časová derivace musí být záporná. Tak tady bude mínus. A ještě jedna věc tam chybí. Pišvejcová konstanta. Nebo ne? Tohleto číslo může být chápané jenom jako nějaká Pišvejcová konstanta, něco, co jsem tam dal v nějakém alibismu. Nebo může mít nějaký význam. A to číslo má význam. Tomu číslu beta se říká koeficient šíření nákazy. A já se k jeho významu dostanu zpětně. Když si představíte zase ty agenty, spoustu čamfrlíků, tak za nějakou jednotku času mi tam jeden průměrný vybraný čamfrlík udělá několik kontaktů s ostatními členy populace. Když v té populaci bude n čamfrlíků, n lidí, n zvířátek, tak jeden průměrný prvek té populace udělá za ten vybraný časový okamžik právě beta n kontaktu. Tak je to beta definované. Ale tady je to takové nezajímavé. Mě tady zajímá něco jiného. Třeba, co bude znamenat to beta kráte S? To bude znamenat, kolik nějaký, a teď už neúplně průměrný, ale vyberu si jednoho infekčního. A ten jeden infekční člověk mi za jednotku času udělá právě tolik kontaktů s těmi, kteří jsou susceptibilní, které může nakazit. No. A protože těch infekčních je i, tak mám právě tolik těch nově infikovaných za jednotku času. Tu úvahu jde udělat i obráceně se stykem susceptibilních s infikovanými. Někdy se hodí na to dívat jedním způsobem, někdy druhým. Někdy se na to hodí dívat jenom jako na Pišvejcovu konstantu. Přestože tedy to má takový chytrý název, koeficient šíření nákazy. Tak, tady mám rovnici pro změnu S. Rovnice pro změnu I je naprosto vidět. To, co tady vyteklo, sem musí natéct. Takže tady bude to též. Až na to mínus. A já jsem na začátku říkal, že je to populace bez vitální dynamiky. To znamená, že tam nikdo neumírá, nikdo se nový nerodí a nikdo nepřichází, nikdo neodchází. Takže já můžu předpokládat, že bez ohledu na to, ve kterém časovém okamžiku si vezmu součet susceptibilních a infekčních,
tak to bude vždycky nějaké číslo n, které je konstantní. Ta populace bude vždycky stejná. To se dá využít, protože tahle ta soustava diferenciálních rovnic má jednu nádhernou vlastnost. Jde vyřešit analyticky. Můžu nalézt řešení. Například, když si tady z té rovnice sem dosadím za s, tak můžu dostat rovnici, která vypadá takhle. A ta už jde vyřešit. Jednoduše nemá cenu, abych to předváděl, má cenu, abych se přiznal, že ho v hlavě nemám, protože je to rovnice logistické křivky, takže ho drze opíšu. To vypadá zdánlivě divoce, logistická křivka. Tady, co je zajímavé, pokud jste nějaký kurz diferenciálních rovnic utrpěli dávno, tak vám to možná mohlo malinko vypadnout, to řešení závisí na počáteční hodnotě. Na tom, kolik na začátku do té populace přišlo infikovaných. To je dosti důležitá vlastnost, která se ukáže jako dost významná u dalších modelů, těch složitějších. Tahle rovnice má celkem jednoduchý graf. Když mě bude zajímat počet infekčních v čase, tak tady bude nějaký ten počáteční stav. Tady bude číslo, které odpovídá počtu prvků populace. A ta křivka bude hezká logistická křivka s nějakým inflexním bodem, který odpovídá přesně hodnotě n půl. Tohle je docela zajímavé. To, že podle toho modelu vlastně budou neustále přežívat v populaci ve stále zmenšujícím se počtu nenakažení. To je v zásadě artefakt modelu. Je jasné, že když bych měl populaci, kde bude 100 lidí, tak mezi 99 a 100 je právě jeden člověk a ten se, pokud se ta nemoc bude chovat tímhle způsobem, časem taky nakazí a bude to ukončené. Ale jde tady ukázat jinou věc. Tady mám vlastně předpis pro to, jak tuhle šílenou věc zderivovat. A můžu si nakreslit derivaci. Čili jak rychle se mění podíl infikovaných. A to bude vypadat zajímavě, protože to bude vypadat nějak takhle. Já jsem schválně řekl derivace podíl infikovaných. Tohle má jasný epidemiologický význam. Tohle je odhad incidence, kolik se objevuje nových případů v daném nějakém krátkém časovém úseku. A ukazuje to jednu věc. Pokud by se ta epidemie chovala podle tohohle jednoduchého SI modelu, tak v době, kdy bude infikovaná teprve polovina populace, bude incidence kulminovat a pak bude klesat, ale bude pořád přibývat nakažených. Téhle křivce se někdy říká epidemická křivka a je zajímavé, že dost podobným způsobem se chovají i epidemie, které jsou popsatelné složitějším modelem. Čili, že nějaká kulminace incidence je zajímavá, jde z ní například odhadovat parametry modelu, v tomhle případě je to číslo beta a to číslo i0. Ale že jsme za vrcholem neznamená, že jsme za vodou. To říká jenom, jak se ta epidemie chová, neříká to, že se epidemie blíží vyřešení.
Tenhle model je fajn, ale má jednu nevýhodu. Takhle se většina infekcí nechová. Představte si třeba jednoduchou, všichni známe, podzimní chřipkovou sezónu. Prodělání infekce zanechává imunitu právě na ten jeden kmen, ale dá se s určitým zjednodušením předpokládat, že když už jednou za chřipkovou sezónu proděláme chřipku, tak na tu sezónu, no nejsme chráněni, většinou jsou 2-3 kmeny, ale můžeme být s dobrou možností nebo s dobrou šancí chráněni, takže zjednodušený předpoklad, náhodou by přitáhl jenom jeden kmen chřipky, takže vlastně se pak celá třeba naše pražská populace rozpadne do 3 skupinek. Do skupinky susceptibilních, na začátku téměř všichni, do skupinky nemocných, a kdo prodělá chřipku, tak spadne do skupinky těch zotavených, což v tomhle případě bude znamenat, že je imunní. Pravda, chřipka má celkem velkou mortalitu, zejména u lidí, kteří mají nějakou jinou nemoc, anebo když tam jsou nějaké jiné komplikující podmínky, například některé kmeny chřipky zabíjí přednostně ty, kteří jsou až moc zdraví. Takže tady můžeme počítat, že v této skupině může být část zotavených imunitních, část nemocných, tedy pohřbených, ale můžeme pořád počítat, že ten model bude bez vitální dynamiky, že se za tu jednu chřipkovou sezónu nebo za ten jeden podzim nikdo moc nepřistěhuje, nikdo moc neodstěhuje a budeme se tvářit, že i ta mortalita a natalita bude taková zanedbatelná, takže pak můžeme psát, že v té populaci zase bude platit takováhle rovnost, která se pak dá někdy využít. Tak. A jak si poradit s tím modelem? On je vlastně rozšíření toho předešlého. Takže já si tady můžu zase nechat to, co tu už bylo. A tady se mi objeví ještě ten třetí kompartment. Zrovna něco, a to něco tam musím doplnit. Tady jde vymýšlet spoustu věcí a je několik různých přístupů, jak modelovat to, že se mi ti infekční uzdravují. Vždycky je třeba vycházet z rozboru toho, jak ti lidé stůňou. Nejjednodušší je předpokládat, že tam bude docházet k prostému exponenciálnímu poklesu. Čili, že tam bude platit něco takového, že RT se rovná R0 krát E na zase nějaká Pišvejcova konstanta, tentokrát alfa. A u řady infekcí to bude skutečně fungovat. Ono to není úplně, abych tak řekl, neoprávněné. Na druhou stranu, když se konstruují složitější modely, může se sáhnout po jiném způsobu uzdravování, který lépe vystihuje tu, kterou nemoc. Tohle je možné studovat samostatně, takže to není úplně problém identifikace parametrů modelu. Respektive může to být problém spíše upřesnění té hodnoty. Tak, a jak si s tím teď poradit? Tady mám ten model původní a něco tam musím doplnit, že jsem tam přidal ten parametr R. Z infekčních mi tady mizí. Mizí touhle rychlostí. To je hlavní důvod, proč je ten exponenciální pokles oblíbený, protože když tam mám exponenciální pokles, můžu napsat, že mi tady infekční mizí tímhle způsobem, že rychlost jejich mizení je rovna jejich počet krát tohle alfa. Právě tohle alfa. Pokud jste někdy viděli jednoduché odvození diferenciální rovnice, která popisuje jaderný rozpad, je to stejný trik, v zásadě technický detail. No,
A zbývá poslední modíle, poslední bedínka, bedínka R. Do té prostě to, co tady odteklo, musí přitéct. Tak. To vypadá hezky. Jenže tohleto, vlastně jen dvě drobné věci jsem doplnil, navíc tuhle rovnici nepotřebuju pro další řešení modelu. Takže mám vlastně pořád jenom dvě rovnice. S jedním malým ocáskem navíc. A už se tady stala jedna nepěkná věc. U téhle rovnice už nejde najít analytické řešení. Tedy nejde najít nějaký jednoduchý předpis, který by byl ve tvaru odpovídajícímu něčemu takovému. I rovná se nějaká kombinace algebraických funkcí. Ale to nevadí, protože pořád s tím jde provádět některé, nechci říct psí kusy, ale jde se zamyslet nad tím, co některé věci znamenají, ať už matematicky nebo biologicky. Určitě musí platit, aby ten model vůbec dával biologický smysl, že tohle bude vždycky větší než nula, tohle bude větší než nula a nebo rovno nule a tohle bude větší nebo rovno nule. Prostě biologie nezná populaci se záporným počtem jedinců. Standardní biologie ne, doufám. Další věc, která je z matematických předpokladů, že obě ty konstanty jsou kladné. To jsou jednoduché úvahy, to je doufám vidět. Ale dá se to použít dále. Úvaha, kterou už jsem použil jednou, je, že změna, vlastně ta rychlost toku nebo ubývání těch susceptibilních je taková, že vždycky ubývají. Susceptibilní vždycky ubývají, nebo zůstávají stejní, pokud už žádní další nejsou, nebo za jiných podmínek. Tak tohle bude vždycky záporné. To je jednoduchá úvaha. Ale co ten počet infekčních? Budou přibývat nebo ubývat? To není úplně jednoduchá otázka a nemusí to být vždycky jednoznačné. Já si přepíšu, co pro to platí a použiju tu úpravu, kterou jsem smazal, aby tam bylo jenom to ičko. Čili to bude v takovém hezkém tvaru. A teď se budu ptát, jak to bude s tím znamenkem. Protože tady mi vlastně infekční současně přibývají i ubývají. A tím se dostávám k otázce, která je enormně zajímavá z hlediska epidemiologie. Bouchne mi infekce nebo nebouchne? Rozeběhne se infekce nebo naopak ti infikovaní vymizí z populace? A tady ta otázka je matematicky velice jednoduchá. Infekce nebude, pokud budou infekční ubývat. Ale to je jednoduchá rovnice. Nebo nerovnice. Já si, aby to někoho nemátlo, tady tu derivaci smažu, která už mě nezajímá. A tohle je úloha někde 8. 9. třída základní školy. Vyřešte nerovnici, když víte, že všechny tyhle písmenka odpovídají kladným číslům. A dostanu něco takového. Jo, tady jsem to nemusel rozepisovat, pardon.
a předvádět, že umím matematiku pro základní školy, by bylo fajn, ale raději to opíšu. Tady má být S-ko. Tohle, jakmile se stane něco takového, jenom tyhle dva parametry a počet susceptibilních, jakmile tenhle ten údaj začne být záporný, začnou mi infektivní ubývat. A teď ten úplně největší trik, v uvozovkách největší trik. Jak to bude na počátku populace, na počátku infekce? To mi vlastně řekne, jak se ta infekce bude vyvíjet, nebo ta populace vyvíjet, v případě, že do plně susceptibilní populace přijde několik málo infekčních lidí. Když tohle bude záporné, tak ti infekční se v průměru stihnou uzdravit dříve, než nakazí dost lidí. A tohleto číslo je natolik důležité, že má kromě své značky R0 i své označení jako základní reprodukční číslo infekce. Je to vlastně průměrný počet infikovaných, které vytvoří ten jeden infekční člověk. A tohle číslo je velice důležité. V okamžiku, kdy to základní reprodukční číslo... Pardon. Má být jednička. Umím to, ale neumím to přepisovat. Jakmile tohle číslo bude menší než 1, infekce neproběhne. Jakmile bude větší než 1, infekce proběhne, začne se šířit a proběhne nějaká forma epidemie. Tak, tohle má jednu nevýhodu. Jednu, abych tak řekl, slabinu. Pořád to vychází z toho, že máme 100 tisíc, 10 tisíc, ne víc, lidiček. Takhle strašně málo agentů. Plus další předpoklady jsou dobře promíchaní. A dobře promíchaní, prosím vás, znamená třeba i to, že když je někdo nemocný, tak sice směřuje k uzdravení nebo ke smrti, ale po celou tu dobu se chová úplně stejně, jako kdyby byl zdravý. Nemění se pravděpodobnost jeho kontaktu s jinými lidmi. Takže ty některé předpoklady tady nejsou úplně reálné a ta populace je relativně malá. Navíc, když si představíte infekci, která přicestovala s někým, tak obvykle nepřijedou 3 vlaky nakažených, kteří by se volně rozptýlili po městě. Obvykle se tam někde objeví 2-3 lidé, turisté nebo voják si přiveze něco z nějaké zóny, nebo navrátivší se turista si přiveze suvenýr, o kterém nevěděl. Takže těch primárně infekčních je na začátku strašně málo. A to znamená, že tady je obrovský prostor pro náhodu. Že se může velice snadno stát, že i infekce, která má na začátku reprodukční číslo, nebo základní reprodukční číslo, směšně malé, může vést k obrovské epidemii. A naopak, můžeme mít obrovskou kliku. Reprodukční číslo 20 a epidemie se nekoná. Tohle základní reprodukční číslo jsem si ukázal, jak se k němu dá celkem jednoduchou úvahou dostat u tohohle jednoduchého modelu. Ale to základní reprodukční číslo je trošičku obecnější a sice v trošičku jiné podobě, ale existuje u prakticky většiny modelů, které popisují nějaké infekce. Ne u všech, to bych trošičku kecal, ale u řady infekcí existuje nějaká taková prahová hodnota. Objev toho, že infekce mají nějakou takovouhle prahovou hodnotu, je jeden z úspěchů matematického modelování infekcí. Tohle je něco, co samozřejmě nemůžeme pozorovat v praxi, protože nemáme dost infekcí, které by probíhaly za plus minus podobných podmínek. Nemáme dost epidemií, které by neproběhly. Takže tady k tomu se lépe dostane takovýmhle postupem a různě složitějšími a složitějšími modely, realističtějšími a realističtějšími podmínkami. Tak. Já jsem si připravil jeden
ne příklad, ale demonstraci toho, jak tohle to takhle vypadá strašně hezky, ale jak je třeba to brát s velkou rezervou. Tak, kdo zná velký londýnský mor z roku 1665 až 66? To bylo něco děsivého, vlastně poslední velká morová epidemie. A slyšel někdo někdy z vás o městečku Eam v Sheffieldu? To je malé městečko, vesnička, dodnes existuje, dnes má zhruba 1000 obyvatel. A oni vstoupili do historie tím, jak byli vlastně skvělí altruističtí a jak se jim to nevyplatilo. Když se v Eamu objevil mor, tak dobří občané města Eam se rozhodli, že v zájmu veřejného blaha se izolují a zabrání tomu, aby se od nich mor šířil. Nezapomínejte, rok 1665, takže nevěděli, že to je třeba svádět na potkany. A opravdu udělali a pečlivě si vedli záznamy. Takže díky těm záznamům máme časové řady o tom, jak umírali. A z těch záznamů můžeme fitovat tenhle model. Já si radši zase vezmu taháček, abych se čísla nespletl. Takže v té době měl jim 350 osob. A postupně, když se tam objevil mor, tak se izolovali, uzavřeli a zapisovali si, jak postupně umírají. Takže když po několika měsících mor zmizel, tak jim měl podstatně méně osob. A když vezmeme ty data, tu jejich časovou řadu, jak si psali, jak kdo umíral, tak dostaneme parametry modelu, které budou vypadat takhle. Tohle tady vás může asi praštit do očí, že 254 a 7 rozhodně není 350, ale to je taková vlastnost modelu, že ono to ta data nefituje úplně přesně, ale tady to do nich sedí poměrně hezky. A tady je asi největší zrada použití modelů v epidemii. Máme tady nějaká reálná data, máme tady model. Když ten model necháme hnát do nějakých extrémů, tak nám to taky tak nějak vyjde. Ale my tady máme kontrolní skupinu. Epidemii, která proběhla bez toho opatření izolujmeš město. A to byl Londýn. V tom Londýně zhruba čtvrtina populace zemřela. Eamu zhruba čtvrtina populace přežila. Takže někde se stala chyba. Že tam asi nebude použitelný tenhle model. Napadlo by vás někoho, kde je chyba? Proč tenhle model nemůžeme použít na šíření moru v malém městečku? Ano, to je jedno z možných vysvětlení, že v takhle malém městečku už ten předpoklad spojitosti je hodně, hodně vachrlatý. Ale tady je ještě jedna věc v samé podstatě onemocnění, v samé biologii moru.
Mor si nepřidáváme z člověka na člověka. Mor šíří potkani a blechy. Takže nějaké kontakty lidí a takové věci, to je tam celkem na nic. Takže ten model sám sice sedí velice hezky, ale je naprosto špatný. Nesouvisí to s tou mortalitou, to je jenom náhoda. Tu si tam oni udělali sami tou izolací, protože si tam pěkně zabednili i s těmi svými potkany a zvýšili si četnost infekci přinášejících kontaktů s potkany. Tak. Takže tohle, co jsem tady chtěl zmínit, spíše jako odstrašující příklad něčeho, na co se dost často zapomíná. To, že mi data sedí do modelu, je fajn, ale nemusí to stačit. Není to na beton, že ten model je správný. Tak, pardon, já jenom trošičku doplním tekutiny. Tak, tohle je všechno moc hezké, ale asi bychom chtěli složitější model, který by zahrnul přesně aspoň něco z toho, o čem jsem říkal, že to zanedbáváme. První věc, kterou můžeme celkem snadno do modelu zahrnout, je vitální dynamika. Když budu mít ten jednoduchý model SIR, kde budou ty dva vlastně jednoduché parametry, tak si můžu říct, dobře, mně se budou nějací lidé rodit s nějakou četností, s nějakou pravděpodobností, že se narodí, která bude souviset na velikosti populace. Která bude záviset na velikosti populace. Za časové období se mi narodí nějaký počet mi krát n obyvatel, kde n je součet těchto všech prvků v populaci. Abych to udržel stabilní, že mi ta populace neroste, neklesá, to je jednodušší požadavky, tak stejný počet lidí budu předpokládat, že mi zemře. To je celkem takový přirozený předpoklad, že ta populace je stabilní, nemění se v čase, i když se tam lidé rodí a umírají. To tam můžu jednoduše přidat. Do susceptibilních, málo kdo se rodí nakažený u většiny infekcí, tím méně po prodělané infekci, mi budou přibývat noví lidé, kde vlastně tam bude ta konstanta mí, čili tolik jich tam přibyde. A z každé skupiny mých ubyde tolik, kolik odpovídá té konstantě mí jako nějaké konstantě uměrnosti a velikosti té skupiny. To je celkem jednoduché zobecnění. Já k tomu schválně napíšu rovnice jenom pro ty první dva kompartmenty. Takže do toho susceptibilního mi z nich jako u toho jednoduchého SI tolik odteče, tolik se narodí nových a tolik jich stihne zemřít, aniž by prodělali infekci. Ve skupině infikovaných to bude vypadat v zásadě stejně. Přibydou mi ti, kteří se nakazili obvyklým způsobem, ubydou ti, kteří se uzdravili a ubydou ti, kteří zemřeli. To je pořád jenom hraní si s čísly, že tam přidávám šipky a přemýšlím o tom, co to znamená. No jo, ale
to je fajn, teď už tady mám populační dynamiku, ale já bych tam chtěl ještě jednu věc. Já bych tam chtěl očkování. Na to už si musím přidat další bedínku. Kam mi spadnou očkování? A pro začátek nebo pro ten jednoduchý model budu chorobný optimista. Jak je jednou někdo očkovaný, tak ho ta infekce nesklátí. Takového člověka může sklátit jenom smrt, která bude způsobena něčím jiným než tou infekcí tedy. Tak, pak se mi tady stane jedna věc. Tady se mi budou rodit nějací noví lidé a budou přibývat, ale budou přibývat dílem sem a dílem sem. Další zjednodušující předpoklad tohoto umístění šipečky. Jak se někdo narodí, tak si rodič řekne fajn, budeme ho očkovat, nebo fajn, nebudeme ho očkovat a podle toho okamžitě dostane injekci a putuje do jednoho z těchto kompartmentů. Tak, s nějakou pravděpodobností P dostane infekci, takže s pravděpodobností P krát mí krát ta velikost populace putuje do vakcinovaných a žije si někde svým dalším životem, počtem ovlivňuje vlastně přírůstek populace, ale nezasahuje moc tady do toho. A s komplementární pravděpodobností putuje do susceptibilních. Tenhle model už vypadá zajímavě. Dá se dokonce udělat ještě jedno zrealističtění. A totiž tady to se mi nelíbí, že by ta incidence nějakým způsobem závisela na spoustě věcí. Realističtější model spočívající v konstantní incidenci vypadá velice jednoduše. Prostě si tady ještě dodám velikost populace, kterou tenhle ten člen podělím. To je trošičku nečistý trik, že si řeknu, hele, tady musím dát nějaký způsob, jak mi to poteče, aby to fungovalo a ptát se, jestli tenhle jednoduchý krok je nějak zdůvodnitelný biologicky. Ale tohle už je model, který se používá k odhadu toho, jak moc se mi budou nebo nebudou šířit infekce. Třeba právě u těch spalniček se používá. Základní reprodukční číslo tohohle modelu bez toho vakcinačního bloku vypadá takhle. A já se radši kouknu, abych ho nespletl. Strašně jednoduché číslo. To se dá spočítat celkem jednoduše, když se sleduje nějaká proběhlá infekce. Například u těch spalniček je, když se ten model fituje na data, zase s trošku výhradou, co jsem říkal před chvilinkou, to, že model fituje data, není automatické potvrzení, že je na beton. Ale v tomhle případě je to i zdůvodněné biologicky, tak takové základní reprodukční číslo spalničkové infekce je většinou v rozsahu 16 až 18. No, a co se stane, když tam přidám ještě tenhle krok? To pak vypadá velice jednoduše, protože ta kritická hodnota najednou říká, že když bude platit něco takovéhohle, tak mi proběhne infekce. Dosazením sem čísla 16 až 18 můžu vyřešit nerovnici pro pravděpodobnost očkování a vyjde mi, že P je menší než 0,94 třeba pro těch 16 a nějaké drobné možná, znamená, že proběhne infekce.
Tohle je to číslo, o kterém se mluví, když se mluví o potřebě pokrytí očkování proti spalničkami na úrovni 95%. Tak. Mimochodem, tahle hodnota může být různá. Pokud například vezmeme tento model a napasujeme ho na data o španělské chřipce z Ženevy, tak tam může vycházet, že k tomu, aby se zabránilo epidemii, stačilo by pokrytí 33%. To je samozřejmě špatně, nebo ne nezbytně špatně, ale má to jednu nevýhodu. Respektive ukazuje to na omezenou použitelnost takovéhoto modelu. Totiž, když si představíte někoho, kdo trpěl španělskou chřipku, tak ten rozhodně neměl stejný počet kontaktů s ostatními lidmi jako ten, který byl zdravý. A navíc tam byla nějaká prodrumální fáze, kdy ten člověk ještě celkem fungoval dobře, ale šířil infekci, tak se tam pak musí ještě do toho modelu přidat další bedínka, která tam zavede přenašeče. Tak. To bylo asi tak to podstatné, co jsem chtěl říct, protože tohle je ten důvod, proč jsem o tom celém mluvil. Ukázat, kde se bere to magické číslo 95% a že se týká jenom spalniček. Pokud to někdo přenáší na jinou infekci, může mít pravdu, to ty parametry můžou být podobné, ale nemusí mít. U některých infekcí to může být podstatně nižší, u některých infekcí to může být naprosto nesplnitelné. Pokud vám třeba vyjde, že infekci zabrání proočkovanost větší než 98% a máte vakcínu, která má spolehlivost hezkých 80%, tak dostatečného pokrytí nedostanete nikdy a plošné očkování u takové infekce není nástrojem prevence epidemie. Může být nástrojem, který snižuje škody. A i to může být významné, ale není to nástroj prevence epidemie. Tak, to je asi z mé strany všechno, co jsem chtěl říct, protože jsem trošičku počítal s tím, že tady na mě bude ze začátku někdo křičet, že neví, co je derivace, takže tuto část jsem přeskočil a o to jsme kratší. Tak pokud máte někdo nějaké dotazy, máte pravdu, tohle jsou základní modely, které se dokonce ani na některé infekce nehodí naprosto spod staty. Pokud bych chtěl například modelovat šíření některých pohlavních chorob, tak rozhodně nebude splněna podmínka náhodného kontaktu každý s každým. Dokonce i pokud bych si to rozdělil na muže a ženy, tak i v tom případě pak v některých infekcích nebude taková věc fungovat. U řady pohlavních infekcí jsou v té příslušné teorii, se tomu říká huby, tedy matematické teorii, dalo by se říct nějaká horká místa, nebo abych tak řekl zřídla, lidé, kteří mají hodně kontaktu a pokud ti se nakazí, tak ti pak šíří infekci velice rychle. K modelování takových epidemií se používají nástroje podstatně jiné, například náhodné grafy, ale to je všechno pořád o těch počtech. V okamžiku, kdybychom tam chtěli vnést tu geografii, a máte pravdu, že to prostorové šíření je někdy dost podstatná záležitost, tak se k tomu dá přijít různým způsobem a ta možnost použít takovýchto dat určitě přichází v úvahu. Na druhou stranu je tam ten problém, jak ta data spárovat s pacienty nebo s nemocnými. Pořád lidé mají spoustu práv, neříkám, že je to špatně, ale k některým datům se nedostaneme,
Takže i z data třeba z těch mobilních operátorů nebo z připojení k internetu jde použít spíš v průměru ke studování toho, jak se lidé šíří, jak lidé cestují, spíš než ke sledování jednoho konkrétního kontaktu, ale i na tom už jde vybudovat zajímavé modely. A dokonce i tohleto jde celkem jednoduše modifikovat pro studium toho, jak se to bude šířit v prostoru. Prostě si řeknu, že tohle je fajn, ale co když budu mít nějakou lepší susceptibilitu například, nebo infikované, ne, to je možná lepší, infikované, kteří budou záviset nejen na čase, ale i na prostoru. Pak se mi tady z toho stane parciální diferenciální rovnice. Tohle zůstane a přibude mi tam například nejjednodušší věc, bude Fisherova rovnice, nějaký difuzní koeficient, který sám o sobě může být závislý na prostoru, krát druhá parciální derivace toho i podle prostorové souřadnice. Udělal jsem z toho nějakou diferenciální rovnici parciální, která už mi pokryje nebo bude modelovat šíření v prostoru. Je to jenom tím, že navazuju na to, o čem jsem mluvil. Dá se to do toho domodifikovat? Ta data, o kterých jste mluvil, by se pak použila k vytvoření něčeho takovéhohle. Na druhou stranu je to trošku žampulácký přístup, to se dá dobře použít na to, jak vám bude běhat třeba vzteklina po lese mezi liškama, ale na ty lidi ne, tady přeci jenom to cestování je trošku složitější. Tady by bylo třeba použít nějakých náhodných grafů a to už je hodně za rámec toho, o čem jsem dnes mluvil. Ale používají se i jiné přístupy. Tohle je ten základní. To je v každé zemi trošičku jinak. Zásadní, nebo takové dosti obecné, i když ne úplně platné pravidlo je, že takovéhle věci jsou nejzajímavější pro země třetího světa a zároveň tam ta data prakticky nejsou. A nejméně zajímavá jsou pro rozvinuté země, kde ta data většinou v nějaké podobě poměrně dobré jsou. U nás třeba je to tak, že u některých nemocí je povinné hlášení, ale to hlášení musí být dost anonymizované, takže určitě pokud někdo, hypoteticky třeba já, pokud bych dostal, myslím, že kapavka je nemoc, která se musí hlásit, takže informace o tom případu se objeví v databázích Ústavu zdravotnických informací a statistiky. A bude se dát použít pro nějakou takovou analýzu bez toho geografického šíření, ale analýzu toho, kolik u nás máme lidí a jestli se to dá napasovat na nějaký model, který řeší jenom ty objemy, ne to nějaké cestování. A samozřejmě, pokud je to nějaká nemoc, která se nehlásí, nebo kde se třeba objevují jenom nějaké odhady, například chřipka se nehlásí, ale občas je potřeba laboratorně potvrdit chřipku, takže jsou k dispozici nepřímá data, kde známe laboratorně potvrzené případy chřipky a z toho se dá pak odhadnout, kolik asi těch chřipek bylo doopravdy. Je to samozřejmě takový hrubý odhad, který zase musí vycházet z nějakého lokálního šetření, které říká fajn, tady toho bychom nabrali, no ale nabereme je všechny a jak moc jsme se trefili, jakou pišvejcovou konstantou musíme to naše číslo vynásobit, aby jsme dostali dobrý odhad počtu chřipky. Takže to je možná další důvod, proč se používají spíš tyhle modely než ty geografické, nebo ty, které zahrnují geografii, protože tady jde ta data bezpečně anonymizovat. V okamžiku, kdy sice budu vědět, že ten náš nemocný je pan X, a ani nevím, jestli je pan X, ale budu mít k dispozici jeho cestovní itinerář za poslední dva roky, tak jako můžu mu říkat pan X, ale všichni vědí, že je to Jarda Novák, takže je to i trošičku problém se někdy k těm datům dostat. A další věc, někdy se dělají lokální šetření. U nás ani moc ne, ale někdy jsou to seriózní vědecké studie založené na tom, že se dělá nějaký průzkum v nějaké nemocnici nebo třeba v nějakém menším městě se naberou dobrovolníci. Tak jestli jsem vám odpověděl, na co jste se ptal. Jo,
ty informace o těch chorobách, že k dispozici nejsou, ale tak, jak jste to řekl? Ony většinou nejsou. Některé jsou v anonymizované podobě, ale v zásadě hlásitel, nebo hlásí se i třeba nádory, abych se nedržel jenom infekcí, ale tam s nimi putuje to rodné číslo jenom tak, než se sejdou někde, teď nevím, jestli na ÚZISu nebo na ministerstvu zdravotnictví, aby se tam jeden člověk neobjevil dvakrát, ale potom se ta vazba na rodné číslo likviduje a vlastně z toho zůstává jenom ta statistika, že se tady jeden takový případ někde objevil a zůstává k němu příslušnost ke kraji. Ale hlouběji to nejde právě proto, aby nebylo možné toho člověka tak snadno dohledat, nebo nejlépe, aby nebylo možné ho dohledat vůbec. Já doufám, že jsem vás nevyděsil nějakou extra zmateností, takže... Já bych možná... Ano. Že bych doplnila, že třeba u té vztekliny, co tady zaznělo, tak vlastně důležité je nejdřív vůbec, aby odborníci zjistili vlastně, co je ta příčina, co to přináší, protože původně se vlastně myslelo u vztekliny, že tím, že je hlášení, že přijde nemocný člověk po pokousání psa, tak se řešilo, že přináší tu vzteklinu jenom psi a řešilo se vlastně, jak zabránit té infekci mezi psy. Ale až postupně se vlastně zjistilo, že i když ti psi žijí s lidma, takže běhají po lese a tak, a že tím důležitým faktorem, který je třeba eliminovat, je infekce u lišek. Protože se zjistil mechanismus, jakým se vzteklina dostává ke psům, že to není, že by pes musel vyloženě někde souložit s liškou třeba, ale prostě stačilo šíření slinet, jo, a pokousání a takové. Tak vlastně došlo teprve k tomu, že odborníci začali řešit, jestli bude důležitější omezit infekci jenom u psů, anebo se zaměří i na ty lišky. A poté, co začali očkovat psy, tak zjistili, že to není tak dostatečně efektivní, i když ten člověk prakticky není pokousán liškou. A vyzkoušeli vlastně zajistit tu orální vakcinaci u lišek. A následně zjistili, že touhle operací vlastně dlouhodobou se úplně eliminuje vzteklina třeba teďka u nás v České republice. Takže to je jenom takový jako model trošičku v tom, jak se musí individuálně přistupovat ke každé té infekce zvlášť. Takže jestli si chceš tomu trošku ještě... Je to v zásadě stejný případ jako dobrý občané města Imu, i když tady možná ne tak tragický. Ono se to dá umodelovat, ale pak musí být několik takovýchto řádek bedínek v modelu. Jedna by se týkala třeba člověka, psa, lišek. A pak řešit nějaké možné přenosy, které jsou opravdu významné. Například člověk nakažený vzteklinou většinou už nestihne pokousat jiného člověka. Jen zcela výjimečně by pokousal psa a předpokládám, že liška by se pokousat nedala. Tak o to by tam bylo pak méně parametrů, které by bylo třeba řešit, respektive bychom je definitoricky položili rovné nule, ale pořád by vznikla poměrně velká obluda. Takže tady dokonce myslím, že to nějaké plošné očkování lišek bylo ne na základě nějaké složité matematické analýzy, ale na základě rozvahy, dejme tomu, poučeným selským rozumem. Tam důležitou roli hraje vlastně ti epidemiologové, kteří opravdu kontrolují ty modely a snaží se pochopit toho patogena jako takového a pak zavádět opatření. Buď preventivní, anebo potom radikální. Tak ještě vzadu otázka. Ne vždy. Některé ano, některé ne. V zásadě tyhle modely jsou takové, že nezahrnují nějaký rezervoár mimo.
pokud má ta nemoc nepodchytitelný rezervoár někde mimo trošičku lidskou populaci, tak je případná eradikace podstatně horší. Na druhou stranu může se stát i to, že se podaří ten rezervoár udržet funkční, že tam ten patogen pořád žije, ale podaří se od něj oddělit lidi, takže tam není přenos infekce na lidi. Tohle je tuším situace Trypanosoma cruzi a Chagasovy choroby v Texasu. To je poměrně časté třeba v Mexiku, kde ti Mexičani se tak nějak zkamarádí se zvířátky a občas je kousne nějaká štěnice, která jim to přinese. V Texasu jsou takové štěnice také, ale na Texasany nelezou. Takže sice tam mají riziko, že se nakazí, ale nákazy se nestávají. Takže u takových nemocí to moc nejde, protože by to znamenalo obrovský zásah někde. My když budeme mít někde nějaký močál, kde budou žít třeba malářiští komáři, my ho nemůžeme vybetonovat. To jakoby asi problém s malárií vyřešilo, ale tahle situace nejde. Jde nějakým způsobem třeba zasáhnout do populace, ale tu nemoc to nejspíš úplně nevyřadí. U jiných nemocí to jde. Pokud si nemoc přidáváme jenom lidé mezi sebou, no tak pro boha většinou to očkování je něco, co tu nemoc může efektivně eradikovat. Případ spalniček, o těch se dlouhou dobu předpokládalo, že když se bude všechno dařit, takže budou vymícené už před pár lety. Nestalo se, naopak, máme pořád epidemie. Takže odpověď je, někdy ano, někdy ne. Jednoznačná odpověď na to nejde dát, záleží vždycky na konkrétní infekci a konkrétní situaci. Ještě se zeptám, jestli jsi viděl modely, co se týká vlastně zařazení nebo použití té CRISPR metody, jak jsi zmínil vlastně ty komáry třeba, že by vlastně byla populace, která se začlení do té hmyzí populace a ta populace, kterou tam ti vědci vlastně upraví pomocí CRISPR nebo GMO, tak už vlastně nejsou schopni se množit a tak, že by se nějak jako eliminovalo. Tohle by bylo určitě, a předpokládám, že něco takového bylo použito, protože tohle je opravdu situace, kdy má cenu na začátku situaci namodelovat a ukázat, jestli to bude fungovat, ale přiznávám se, že ten model jsem neviděl. A ještě napadlo jenom otázka, jestli se populace je proočkovaná, tak jak má teď, tak jestli ten parametr beta zůstává stejný, No, to je dobrá otázka. V zásadě na to reagovat může. Asi nejznámější případ předpokladu, že parametr beta reaguje na proočkování, je současná kampaň vedená s, dejme tomu, konzervativních kruhů proti očkování proti rakovině děložního čípku. Ti tam v zásadě předpokládají, že očkování ovlivní nějakým způsobem chování v zásadě celé populace, že učiní tu populaci náchylnější k promiskuitě a tak nějak implicitně předpokládají, že i ti neproočkování budou náchylnější k promiskuitě, protože to dělají všichni a tím pádem budou mít větší riziko, že si pořídí papilomavirus, který jim může časem vyvolat ten karcinom. Na druhou stranu, aby to nevypadalo, že této hypotéze fandím, tak naprosto seriózně se testuje, jestli očkování proti papilomavirům zvyšuje riziko nějakého, dejme tomu, sexuálně rizikového chování a zatím se zdá, že nezvyšuje. Takže to je příklad, kde by to hezky mohlo ovlivňovat, ale z hlediska toho hezkého příkladu je zrovna realita proti nám a tady to neovlivňuje, ale v zásadě by mohlo. Tohle všechno jsou zjednodušení. I ten předpoklad, cokoliv tady z toho, že je konstantní, to je zjednodušení. Tady nějaký způsob incidence, v tomhle případě konstantní, to je taky zjednodušení. Ta incidence se bude měnit. V okamžiku, kdy by po ulicích Prahy řádila černá smrt, tak asi by lidi necourali po Václaváku jako dneska. A tím se tady všechno tohle změní. Takže určitě se to mění, ale u těch modelů je vždycky otázka, jestli se to mění natolik, abych to musel zohledňovat. Pokud je ta změna relativně malá, tak ji můžu zanedbat a říct, ano, je tam nějaké riziko a když mi vyjde nějaký hraniční výsledek, ať už co se týče nějakého reprodukčního čísla, nebo třeba stability, ještě horší záležitost, no tak
pak to musím zohlednit, že jsem tam na začátku něco zanedbal a musím se ptát, jak moc mi tohle zanedbání mohlo ovlivnit výsledek. Ale to už je spíš otázka nějaké, abych tak řekl, vyšší dívčí práce s těmi modely. U pravých neštovic jsme byli ráznější a měli jsme kliku. U spalniček jsme byli méně rázní a očkovací programy se v řadě regionů rozpadly. Někde v důsledku toho, že tam prostě probíhala válka a že některá strana třeba zahrnula do svého náboženského přesvědčení, že očkování je zlo, a tím pádem, když tam někdo přijel, my vám naočkujeme děti, tak obrazně řečeno, přišli domů jejich hlavy nabodnuté na píkách. Takže v některých regionech to vybouchlo. Potom v některých regionech obrovský rozvrat. Nemusíme chodit daleko. Současná Ukrajina. Tam je obrovský problém se spalničkami, mimo jiné proto, že není čím očkovat. Že ti lidé by se i rádi očkovali, ale nemají čím. No a v západní Evropě máme další problém, že prostě někteří lidé věří tomu, že jim to očkování proti spalničkám způsobí, kde buď všechno možného, včetně legendárního autismu. Nějaká další otázka je? Tak zase, že už není, tak ještě jednou děkuji Jaromírovi. Já děkuji.